Je. Zachytil jsem stopu živého tvora. Ale v džungli je to nejisté. Pozor! Vrtulník Joe! Zajmou všechny, co přežili! Jestli tam budu dřív, tak je nezajmeš. Co to na něk čertu vlítlo? Ej, pokoj, nemám čas! Pozor, ať se nenaštvu! Bojuješ jako ťas! Ohavná, ale nalitá! Pěkně nalitá! Cože? Už jsem potkal ledajaké bezpáteřníky, ale tohle jsem ještě neviděl! Pouze drobný nezdar v pokusu doktora Mindbendera. Nestvůra se nám právě rozpustila. Nula, nula! A za ním! Útěk je marný, seržante! Pozor na něj! Šachmat! Dobrá, teroristi 1, Slaughter 0, ale ještě jsme nedohráli, přísahám! Nechci síčkovat, Beachhead, ale máme po vrtulníku a před sebou moc dlouhou cestu. Nech toho, Liftikite, nejdříve vyhledáme seržanta a pak se začneme starat o to, jak odtud vypadnout, za mnou! Poutejte ho! Rychle! Nemám na to celý den! Fajn, jste opravdu neskrotný. Nádher. Vaše DNA v základní genetické hmotě mi zaručí skutečně skvělého vládce. Špatný nápad, Mindbender. Moje molekuly nebudou bojovat proti G.I. Joe. Lituji, seržante Slaughter. Vaše připomínky skutečně nemohu přijmout. Takže to bychom měli. No, teď ho spoutejte elektrořetězy. S ním si nemůžem být nikdy jistý. Jo, ostrahu mají perfektní, Beachheade. Jak se dostaneme dovnitř? Žádný strach. Běž si jako zatelefonovat. Zbláznil ses? Splň rozkaz. Ahoj kluci, jak se máte? Rád bych si od vás zatelefonoval, šlo by to? Snad, co pak tu hledáte? To je tak, vaši mládenci sestřelili náš vrtulník pár mil odtud a já bych se potřeboval ohlásit na velitelství. Hele, proč jsi mi neřekl, že mě použiješ jako past pro násilnou akci? Protože jsem nechtěl, abys řekl ne. Něco mi říká, že sem bych si vypít skleničku nepřišel. Teplota základní genetické hmoty, tlak infuzní kapaliny DNA, všechno skvělé. Tentokrát se to uskuteční bez problémů. Nedovolím, abyste použili jedinou moji molekulu proti G.I. Joe! To teda ne! Už se nedá nic dělat, seržante Slaughter. Teď se pěkně opřete a vychutnejte to. Tentokrát jsou vykazované údaje dokonce silnější. Položte ochranný plášť! Pánové, dávám vám vaši budoucnost! Musím je zastavit, Joe! Musím! Joe, přestaňte!
Takže vy jste se nepoučil z té předchozí katastrofy? Vy si skutečně myslíte, že vám jen tak beze všeho dovolím stvořit dalšího Frankensteina? Grape Irone, co to děláš? Zajišťuji budoucnost Kobry i svou vlastní. Tak! A můj důvěrný přítel je konfident. Jsem podveden a zneuctěn, ty kariéristo, čím jsem si vysloužil, tak odpornou urážku! Zkrátka jste neuspěl, drahý veliteli Kobry, a nezacláňejte tu, nebo se ocitnete vedle seržanta Slotra taky v řetěze! Já! Seržante Slotre, poslyšte, já vím, že jsme v minulosti měli odlišné názory na spoustu věcí, ale kdybych vás pustil, pomůžete mi! Já? No jasně. Teď vypínám pro. Doktore Mindbendre! Zase! Seržant Slotr je volný! Chytit! Proč už to? Nevzdáte Slotre! A nedáte si konečně poho! Zrovna od vás si nechám radit. Těsně rád! Zadržte ho, ať nezničí ještě další DNA! Ztratili jsme Slotrovu DNA! Co to udělá s genetickou základní látkou? Já nevím! Seš ošklivej! Zlobivej kluk! Sežáte Slotre! Teď, mistrou, zapni tu aparaturu! Měl byste to udělat radši sám, doktore Mindbendre! Když potřebuju, tak mi nikdy nikdo nepomůže. Zmačkal jsi mi klobou. Životní cíl, který jsem si určil, je na dosah. Povstaň, nejmocnější vládče, povstaň! Říkám ti, povstaň! Povstaň! Zase to selhalo, doktore Mindbendre! Já tomu vůbec nerozumím! A tomuhle rozumíš, Mindbendre? Ano, dej se do něj, Slotre! Vyraz z něj duši! Co se to děje? Co je? To nevím. Ale přichází to tamhle ze spodu. Prověříme to. Já jsem ten, na koho čekáte. Zrozený k tomu, aby vládl. Předurčen k dobývání. Ti, kdo jsou moji poddaní, ať mě následují. Ti, kdo se mi protiví, ať zemřou. Protože já jsem Serpentor a rozkazuji vám.